To bylo hezké uvolnění ve snídani s Novou. My teď budeme mluvit o uvolňování v podstatě také. Budeme mluvit o tom, co dělat, když vás postihne křeč. Naším hostem je fyzioterapeut Petr Strnad. Dobré ráno. Dobré ráno. Máme tady i člověka, na kterém budete demonstrovat metody, ale žáma. Co máme dělat v létě, kdy zkoušíme nejrůznější sporty, kdy hodně plaveme a může se nám stát, že nás postihne křeč? Lze tomu nějak předcházet? Určitě lze. Nejdůležitější věc, prosím vás, pokud se vám takováhle věc přihodí, je nespanikařit, protože panika poté, co vás postihne svalová křeč, může znamenat leckdy ohrožení života, hlavně když si vezmete, kolik lidí dokáže utonout právě při svalové křeči jenom z toho důvodu, že v podstatě nevěděli, jak momentálně na tu danou situaci zareagovat. Prosím vás, vlastně rád bych řekl, co vlastně svalová křeč je. Svalová křeč je vlastně to, že v podstatě po zvýšené fyzické námaze dojde k tomu, že ze svalu odbouráte veškerou zásobu minerálních solí a cukru a tím pádem dojde k zkrácení svalových vláken. To znamená, že vaše svalová koordinace je momentálně absolutně ochrnutá, nemůžete tou končetinou vůbec v žádném případě pohnout. Čili jak tomu předejít? Před nějakým tím sportovním výkonem, před tím rodinným cyklistickým výletem prostě doplnit do těla zásobu tekutin, doplnit do těla zásobu minerálních solí a doplnit zásobu cukru. Ať už ovocem nebo tou tabulkou čokolády, nemusí se bát nikdo, kdo se snaží o štíhlou línii, protože ten cukr se ukládá do ledvin, odkud potom vlastně ledviny ho pouští dál do organismu právě při tom, když se vyčerpává vlastně z toho těla. Čili jediný důvod těch křečí je nedostatek těchto látek, nebo je to třeba i takováto lidová pověra, nebo jak se říká, že ta voda je příliš studená, proto mám křeč? Tam samozřejmě ten přechod do toho chladnějšího prostředí hraje velkou roli. Pokud ten člověk skutečně uřátí a do té studené vody skočí, tak samozřejmě může dojít ke smrštění svalových vláken, ale následkem právě prudké změny teploty. Ale může vás ta křeč postihnout i pokud si dáte, já nevím, delší plavání, prostě takové to soutěžení, prostě doplavem ještě tamhle, doplavem tamhle, můžete být na to dobře připravení a přesto vás ta křeč postihne. Znamená to, už na břehu. Že vaše zásoba nebyla tak veliká, prostě vyčerpáte a pak už jdete na doraz, pak vás ta křeč může postihnout. Dobře, řekněme tedy, co v té krizové situaci, že jsem třeba ve vodě a skutečně mě ta křeč postihne. Pokud v té vodě jste a stane se to, nejdůležitější je nespanikařit. Na té vodě se určitě udržíte i za pomoci rukou a tu postiženou končetinu se snažit maximálně protnout. Já bych ukázal tady na panu Hámovi, v podstatě pokud se vám něco takového stane a toho člověka prostě můžete nějakým způsobem ošetřit, nejdůležitější je tu postiženou končetinu zvednout aspoň do úrovně 45 stupňů, kdy dojde k odkrvení vlastně a nenamáhají se tak svalová vlákna a v podstatě tlakem špičky nohy proti kolenu propnete vlastně jak spodní stranu lítkového svalu, tak spodní stranu stehenního svalu, kde je nejčastější místo toho poškození. Uvidíte, že během krátké doby se tomu člověku uleví, ale v podstatě potom by měly následovat ještě další kroky, které byste měli udělat, aby vlastně se vám ta věc nestala za krátkou dobu znovu. A to znamená, jak jsem říkal, bezpodmínečně poté doplnit zásobu tekutiny, doplnit zásobu cukru a úplně ideální je to sice taková trošku, nerad používám ten termín babská rada, ale vynikající je sebou i na takovéhle výlety brát třeba sebou tabletu aspirinu, který v podstatě, jak určitě víte, ředí krev, čili dochází k rychlejšímu vyplavování kyseliny mléčné ze svalu, vlastně k celkovému uvolnění toho svalu. Vy byste doporučoval ve chvíli, kdy už tedy nás ten prvotní záchvat přejde, té křeči, můžeme třeba, když jsme někde v přírodě na kole, vrátit se zase na tom kole zpátky? Můžeme pokračovat v tom pohybu? Určitě, samozřejmě už ale se zvýšenou opatrností a chtělo by po bezprostředním odeznění té křeče udělat takovou kratičkou pauzu prostě s nějakým lehkým prostě uvolněním, jenom uvolňovací cviky, prostě i sám si pomoct prostě vychvěním těch nohou prostě, aby se ta svalová vlákna uvolnila. Ale není důvod, pokud to nebyla nějaká těžká křeč, není důvod prostě nepokračovat dál, ale měla by tam být taková kratší pauza. Teď jsme mluvili o případu, kdy člověka v podstatě jednorázově postihne nějaká křeč. Co když se to někomu stane častěji? Znamená to něco vážného? Je to určitě signál, který vysílá to tělo člověku, signalizuje, že něco není v pořádku.
takovýhle člověk by určitě měl navštívit lékaře z jediného prostého důvodu. Tady se může jednat buď o nějaký syndrom chronické únavy, nebo se může jednat skutečně o to, že může tato porucha signalizovat i poruchu ledvin, kdy vlastně nedochází k uvolňování toho ledvinového cukru zase zpátky do tělního oběhu, a v tom případě si myslím, že vyšetření u lékaře vůbec nemůže nic znamenat nic špatného, ale preventivně určitě může to signalizovat i třeba vážnější poruchu. Velmi často se mluví o vápníku, je skutečně tak podstatný pro ty křeče nebo proti těm Určitě křečům? samozřejmě, a když jste nakousl tohleto téma, tady je důležité hlavně u mladých lidí, kteří v podstatě prochází tím obřím vývojem v té pubertě, kdy vlastně nestíhá vývoj kostry, vlastně vývoj svalů, kdy se to navzájem dohání, tam ta spotřeba toho vápníku je obrovská a určitě nelze podceňovat. A v této skupině rizikové vlastně jsou potom i ženy v tom období před anebo po klimakteriu, kdy vlastně hrozí velké riziko osteoporózy, vlastně velkého odvápnění kostí, a tohle je další velká riziková skupina. Pane Strnade, jakou roli hraje, co se týče křečí, stretching před tím, než jdeme sportovat? Je velice důležitá věc, prosím vás. Příprava člověka je s podivem, že dokážeme 3 hodiny běhat okolo kola nebo okolo auta, když jedeme na výlet, ale pak sami naskočíme a už vlastně se sebou nic neuděláme. Určitě rozhýbat se, rozcvičit se, připravit ty svaly na tu zátěž, zahřát je na provozní teplotu, velice důležitá věc. Tak já myslím, že jsme divákům poskytli veškeré rady a teď, jestli dostanete křeči, tak už to je jenom vaše vina. Ne, my vám přejeme samozřejmě, aby se vám nic takového nestalo. Jenom zopakujeme, že pokud dostanete křeč do nohy ve vodě a není nikdo na blízku, kdo vám tu nohu bude flexovat, tak by se jí diváci měli snažit flexovat sami. Sám natáhnout, prostě propnout několikrát, ty ruce vás na té vodě, pár vteřin, pokud tu nohu chcete uvolnit, vás udrží, takže nezazmatkovat a vydržet. Ale aby potom někdo nedostal křeč do rukou, aby si to nepřelevalo. Děkujeme moc za návštěvu, děkujeme za rady. Není zač. Co je keč? Ptali jsme se, je to samozřejmě sušenka.